Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdoms and Castles. Musíme dostavit naše opevnění, které se tady rýsuje, jakž takž. Já jsem myslel, že bude stačit to postavit takhle k vodě, k břehu. A budeme v suchu, jenže oni samozřejmě můžou chodit i vodou. Ať už to dává smysl nebo ne. Tak tady je pobřeží, že jo, ale jako... Kdyby by tady takhle přicestovali tím jezerem, tak to bych se asi divil. No, bude potřebovat hodně kamene. A to je dobře, že ho máme. My máme 300 šutrů. Problém je ten, že my nemáme... Ne, počkej, ty zůstaň tady. Problém je, že my nemáme lidi. Jo? My nemáme lidi, kteří by to stavěli. To je ten největší a nejzásadnější problém teďka. Já přemýšlím, co s ním. A je možný, že asi tady vypneme ještě nějaký sad. Já mám pocit, že jídla máme tolik, že nevím, co s ním. To znamená, zavřeme sad. Já doufám, že oni to ještě odnosej, ale i kdyby ne, tak je to asi úplně jedno. Což nám přidá nějaký lidi, kteří by mohli začít budovat hradby. A já teďka přemýšlím, jak to tady uděláme, protože tady je to takové zapeklité. No, my to zatím uděláme tak, že tady udělám bránu a tady udělám normálně zdi prostě a nebudeme se s tím moc patlat. Jo, asi to tak uděláme. A protože já jsem chtěl... Oh, shit. Kolik lodí teďka? Dvě? Dvě je dobrý. Dvě je v pohodě. Dvě zvládneme. Fakt jenom dvě? Sire Johannesi! Připrav se k útoku! My naverbujeme nějaké vojáky. Dva, pro jistotu. Sire Johannesi! Útočí na nás! Vikingské hordy! Připrav se bránit! Vyrazíme na ně z lesů. To značí vytrénování vojáka. Budeme rozdělit jejich skupinu, která je menší, která je větší, oni jsou všichni stejný. Sire Johannesi, připrav se, nesmíme bojovat s oběma skupinami zároveň. Útok! Padím dozad, Sire Johannesi! Zapte je! Ten boj je tady takový, jakože není. Jakože to nějak úplně, tam se bojuje nějak. Nevidím vůbec nic. Tak dobrý, tu skupinu jsme asi porazili. Padla vlajka. Chybí mi tady fakt jedna věc, která byla třeba v Age of Empires. A to svolání všech vesničanů do hradu. Přece jenom jako, když máte takovýhle... takovýhle město už. Tak... Ty svý vesničany chcete samozřejmě ochránit. Haha, porazili jsme vikingy. A... Ono to tady rozestavuje. Oni neuhasili... Shit. Sakra. Musíme postavit. Jak to, že nemám žádný volný lidi, sakra? Měl i volný lidi do prkínka, ne? Ještě extra, když jsem přišel o kamenolom. Jo, 14 volných lidí, dobrý. Tak, castle. Boom, boom. Stavíme lidičky, stavíme. Neflákáme se. Sire Johannesi, rekrutuj všechny ty nové rekruty. Hlavně mi neříkej, co se stalo těm předchozím rekrutům. To by asi krapárek vyděsilo. Happiness 100!
100 happiness! Za to by měl být nějaký achievement, sakra. Tyjo, tax rate. 3. Máte to tam, moši. Máte to tam. Jste moc šťastný. Ne, to jim klesá. Dáme jenom dva. Peněz máme teďka dost. Ale hele, my se už to postavili. Castle. Tak, brána. Sem. A my castle. Sem. Tak, budeme stavit pak druhý patro. No stejně, že jo? My to tady postavíme. Postavíme to takhle? Vy... No, to je taký... Takové divné. Ale... Jo, že tady to takhle sice dostavíme, ale oni budou chodit tudyma. Přes les. A tak přes les se ubráníme víceméně. Můžeme se ubránit asi. Ale asi bych tady postavil nějaký zdi. A na to bych postavil balisty. To by mohlo být docela dobrý. Tak. Kolik stojí tyhle ty? 35 dřeva. Dřevo to taky stojí. Oh shit. Dobře, tady je v tomhle kolik lidí? 2 lidi a tady jsou 4 lidi v balistě. Ty kráso, to je moc lidí. To znamená, budeme stavět, až budeme mít postavenou obranou linii. Nebo takhle, až budeme mít postavený hradby, tak budeme moci stavět tyhle ty obranný prvky typu balista, věž a tak dále. Protože do té doby potřebujeme všechny lidi na stavbu. Tak, jak jsme na tom sídlem? 370 byla teďka úroda, ne? Asi určitě. No jasně, úroda, oni to sbírají, což je super. Máme jídlo. No jídlo je v pohodě. Neříkej mi, že mi zhoří balista. No fakt, že zhoří asi, protože tam chodí, tam jdou jenom dva. Nemáme studnu. Aha, studna jaksi sem nedosahuje. To je nemilé ovšem. Což znamená, že... nezhořela. Ale jestliže nám drak zapálí hradby, což nevím, jak teda dokáže, ale asi to dokáže, tak... Tady postavím padák ještě, ne? Nebo něco tady postavím, to je jedno, tak dáme... Jo, no to musí být stejně u té usilnice. Fajč. Tady to jde, jo. Je přesně z dosahu, tady bude kostel, no, tady chci tohle. Tady bych to přesně potřeboval. A tak tam postavíme silnici ještě. Co blbnu, že jo. Tak, ještě jednu silnici. Musíme rychle stavit ty hradby, pánové. Neflákáme se, stavíme hradby. A brána vyžaduje jednoho člověka, že jo, koukám. 2 lidi vyžaduje brána, ty kráso. Dobrý, kolik máme dřeva? 88. To jde. Tady máme, dobrý, tahle nefunguje, tu jsme vypli, co je tohle sto. To se furt staví, to je bug prostě. To čeká na 11 dřeva, tady je dřeva, 3, víte co. A oni těžej, že jo, tady jsou jeden, tady jsou druhý a tak dále, oni těžej, ale ono je to zabagnutý jako ve stylu, ještě to není hotový. Tak, castle, další, cesta postavena, výborně. Tak. Hoří nám pole. Už jsem chtěl říct, že dlouho nebyla zima. Ha, teďka přichází zima. Lidičky stavte. Je zajímavé, že tady není uložený žádný dřevo. Asi veškerý to dřevo, který oni vytěžejí tady,
tak okamžitě nikdo to nehasil, prostě nikoho nezajímalo, že tady hoří farma prostě. A nikdo to ani neuhasil, ani tam prostě to nepočúral aspoň, když byli u toho ty vole. No nevadí, aspoň jeden volný člověk navíc. Tak. Kikiriki. Kikiriki, Sir Johannes tady zraněn. Postavíme ještě takhle, no. Bude muset. Takhle kolem dokola. Tady bude docela problém asi teda. V tom případě. Ale tak ani ne, my si na Johannese můžeme přesunout sem. Já jsem jenom takhle navyklej na... Tady sad mi hoří. Jestli to zhoří, tak je to nějaký divný. Takže teďka, no proto. Tady hasí miliarda lidí tam. Budeme potřebovat kováře za chvilku, ale... My máme 11 uložených tady těch zbraní. A 5 je ve skladu. Předpokládám tedy, že to tak je. Ale budeme potřebovat... Kolik? 2 potřebujeme, takže máme 16, takže 8 rytířů v podstatě. Nebo vojáků, nebo pěšáků, nebo men at arms. Tak. To dáme takhle, rovnou to postavíme. Nic o to nemusíme starat, posuneme to nějak. Rok 60. Lidi furt navštěvujou. Já mám takový pocit, já nevím, já zatím držím populaci, já se nerozšiřuju teďka, jo. O tom jsme se bavili minule, že já si myslím, že ono to pracuje, ty vikingové v rámci... Ještě by bylo super, kdyby zamrzalo to... To jezero, když je zima, nebo jezero, kdyby prostě v nějakém rozsahu kolem to zamrzalo. To je zajímavé. A rybolov tady není vůbec žádný, to tady chybí trošku. Jdeme dál. Stačí takhle, ne asi? Tak, příkazy rozdány, budou mít co dělat až do aleluja. No a jakmile se... No, my to musíme ale zabarikádovat ještě tady, takhle v okolí. Tyva. Budeme muset... Tady to ještě. Tady takhle povedeme zeď. Povedeme jí... Já bych jí vedl teďka jenom takhle kolem. A pak to můžeme rozšířit. Co se děje? Dobrý den, jsem excelentní vládce, to je samozřejmě jasný. Co by to zase tady? Proč to? Ty vole, nemožný tohle. Nemožný. Rušíme. No, už oni to stavějí už. Oni jsou každý, ty vole... Prostě tady je studna. Je to v dosahu. Tahle je taky v dosahu. Je v dosahu? Ne, to počítá všechny ty studny. Je debilní. Blbé. A je to blízko vody a oni prostě to nechají zhořet. Jo. Dostavte to vy, vidláci, už. Dosekejte, dostavte. Hoří pole, zase nikdo to nehasí, samozřejmě. Co chceš? Jasně, jsou super. No, jasně, že to nikdo neuhasil, dobrý. Zatím nebudu obnovovat. Nechám to bejt. Už to stavěj, dobrý. Já myslím, že prozatím bychom tady tyhle ty hradby mohli nechat na úrovni 1. Tam si myslím, že zase...
Jeden vidlák odešel. Cože? Tak ty vole, chvilku si myslel, že jsem skvělý nejlepší vůdce na světě a pak odejdou. To je morálka tady v tomhle městě. Dělejte, pokácejte to, tak... Mě zajímalo ještě jedna věc, jestli třeba hustota zabydlení, hustota budov ovlivňuje vznik požáru. Pravděpodobně asi ne. Nebo nepozoroval jsem tady nějaký výrazný. Že teoreticky by teda pak v tom případě tady měly být nejčastěji z požáry a to tak nebylo, takže asi tomu tak úplně není. Můžete mi říct, co tady, jak se jmenuje ten blboun. Já ho prostě ani nevoznačím. Ještě tady blboun za... Už to máte, to je hrozný s váma, on to trvá. Dělej, dostav to. Dostav to! Bura. Tak, castle. Už tam zase zasadil tu pitomej strom. Přestaň tam sázet stromy. Čop. Já to nemůžu pokácet. Pokácej to. Mezitím postav druhý úroveň. Tady určitě postavíme nějakou věž nebo něco takového. Otázka rozmístění věží a balista takovýhle sarán. To teda bude zajímavý, kam to dáme. Hurá, ty bláho. Hurá! Můžeme to tam postavit. Oh, Shite! Lidi, balistu! Ta balista, než se otočí. Tak on už je dávno pryč z toho dosahu. What the fuck? No jako fakt. Ještě by byla sranda, kdyby se otáčel zpátky zase. To by mě teda pak pobavilo. Dělej. Leď zpátky do kruhu. Pál! Tak vystřel! Hoši, vy jste asi nějaký speciální, ne, ty vole? Tady postavíme balistu. A věž. What the... OK, menší grafický bugy. Tvoje království je šťastné. Tví podaní jsou šťastní, no to vidím, jak jsou šťastní, to je tady drak. Pál! Thanks, hry o trůdy, tyhle. Brode, pál! Zásah, no a nic. Drakáris, no, máme po Skorpionovi, po balistě. Hele. Dva zásahy a už letí pryč. Mě zajímalo, kolik těch balist... Jo, takže všechny mi to uchvátilo, jo. Charcoal maker, ok. Industry, charcoal maker, dobrý. Postavíme novej. Doufám, že to nechytne rovnou. Dělej, uhas to. Blá, jasně. Že bys mi to taky připomněla někdy jindy, než po tom, co on zautočí. To by taky nebylo špatný, hele. To by taky vůbec nebylo špatný, kdybys mi to připomínala jindy, holka. Holka modroka, postavíme další. Tak.
Máme přírodní hradby. Super. Jídlo, 60. Hello, už začínáme lehce ztrácet. Ale jako jo, dokážeme se udržet ještě nad 200. Ale přijde mi, že máme větší spotřebu, přitom nemáme víc lidí. Možná se vyrovnalo už to uzavření jednoho sadu a zbourání dvou farem. Možná se to jako nějakým způsobem vyrovnalo. A dobrý. Musíme stavět ale další zdi. A další zdi, já přemýšlím teďka, jak to tady uděláme. Jestli to uděláme, jestli zaujmeme celý tohle, to by trvalo tyho pekelně dlouho. Tady bych to potřeboval vykácet, že jo. Tak to vezmeme tady tu hradbu. Tam budu muset koupit nějaký hasičák asi, nebo já nevím. Proč? Ta pitomá balista nejde natočit jakože směrem, kam by měla mířit. Teďka v současné době míří na královu komnatu, zrádci. Jo, tak když si myslíš, že jsem excelentní vládce, tak proč míří balista na královu komnatu? To teda nevím, zase mi zhořel. Ach jo. Charcoal maker. Tak, já budu muset otevřít normálně sad nějaký asi nebo něco. Ne, jdeme stavět tohle. Jídlo tak jakž tak to. Ale to já to tady začnu nějak stavět prostě asi. Já to tady začnu tak nějak jako házet a ono se to nějak. Sirianesi, pojďte sem. Tak. Ono se to nějak udělá. Ono to nějak dopadne, že jo. Teď sice jsme si zablokovali stavby až do aleluja. No nějak se nám začíná rýsovat naše království. Náš hrad. No hrad. Naše město. A to je docela dobře. Mike Latinovič zemřel. Už byl moc starý. Já to asi udělám tak nějak jako bokem nahrávání ty hradby, protože ono to je docela nuda, nic se neděje. V podstatě jenom čekám vždycky na hradby a nerozšiřuju se, protože nechci teďka se rozšiřovat vzhledem tomu, že si myslím, že čím větší to město je, samozřejmě, tak tím logicky asi bude útočit větší množství vikingů, takže jak jsme viděli, že když jsem měl nad 150 lidí, tak útočilo 6 lodí, což je trošku hardcore. A jakmile jsem to teďka držel na těch 147, tak útočili 2 lodě. Tak to chvilku budu muset udržet takhle a postavit hradby, všechno to opevnit a pak jakmile budeme nějak opevnění a obrany schopni, tak se zase vrátíme s nějakýma dalšíma dílama. A ty věže se staví, nebo ty zdi se staví poměrně rychle. Já to tady budu muset ještě prokácet. Tady nevím, jak to udělám, jestli to neudělám, jakože tady udělám bránu, jestli to nechám před tím. Je to možný, já to nechám předtím, asi třeba tady udělám bránu a protože tady jak bych to dělal, že jo, tady bych musel nějak, tady bych to musel celý obplat, to je úplně napitel. Já to pak můžu rozšířit, to je úplně jedno, že jo, tady můžeme pak zase vést a takhle udělat bránu někde tady, že jo, povede ta cesta dál a tak dále, takže to jakoby pro rozšiřování je tady místa dost. Jasně, jsem skvělej, jasně. Začíná docházet jídlo, jo, lehce. Vypadá to, že mají vyšší spotřebu. Budu muset otevřít asi nějaký farmy. Otevřeme jednu farmu zatím. Myslím, že mohlo stačit. Stejně nemáme lidi teďka volný.
Tak jo, no a já budu muset držet vzhledem k mému novému internetu, tak budu muset držet videa trošku kratší, protože ta uploadovací rychlost je výrazně pomalejší, z 90 jsem spadl na 5, tak to je katastrofa trošku. Takže už to nebudou 30 až 40 minutový videa, ale už to budou spíš 20 až 30 minutový videa. A bych to taky stihl někdy nahrát na to YouTube, protože z 5 minut nahrávacího času se mi to zvedlo na 2 hodiny, tak to je taky docela hezký. Nebo z 5 z 10 minut, tak nějak to trvalo. No, jako a teď to trvá přes 2 hodiny, no tak to je krása, že jo, to potěší. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdoms and Castles a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.